Štěpka je bůh. Co mi dáš? Tady není. Pusu chceš? Je to opravdu úžasné. Čau, vítám tě u dalšího weekly vlogu. Vím, že jsme si dali týden pauzu, ale upřímně jsem celý týden seděl jenom na kanclu a dělal jsem nezajímavé věci, které by si myslím se nehodí do weekly vlogu, protože by to byla úplná nuda. A proto jsme se rozhodli, že jsme minulý weekly vlog nevydali, ale tenhle týden si pořádně užijem. Dneska už je úterý, včera jsem to nestihl. I když by se včera hodilo natáčení, protože jsem řešil spoustu zajímavých věcí, tak se o tom aspoň řekneme, co jsme všechno dělali včera a vrhneme se do dalšího dne. Takže let's get ready to rumble! Já teda mám nachystanou S13, kterou teďka jezdím co nejvíc, protože je konečně pojízdná, funkční a včera jsme s ní do noci točili video. To je jedna z věcí, kterou jsem ti mohl natáčet, protože bys viděl backstage. Trošku jsem to zazdil, do toho jsme řešili zase kancelářské věci, do toho nám přišel textil pro nás a pro klienty a bylo to velmi dravé ten včerejšek, ale nestihl jsem to točit. Omlouvám se, dám se na to pozor a už se to nestane, slibuju. Sednem do tohohle korábu. A jedem se pát na garáž, protože o víkendu nás čeká úplně poslední akce tohohle roku a to je Prakar festival, který se posunul až na tenhle termín, na konec října. Počasí nám má vyjít, mělo by tam být spousta lidí, mělo by tam být spousta kluků, co s námi budou jezdit a mělo by to být super, takže doufejme, že to tak bude. My se teď jedeme pát na garáž, protože vlastně kompletně celou tu část driftu mám na starosti v Praze a je to hodně lítání a jenom se pát za klukama domluvit se co a jak, co všecko berem, co všecko neberem, kolik gum berem a jak auto berem, takže jedeme na garáž. Víš, co mě baví úplně nejvíc na tomhle autě? Nejlepší ever, nejlepší ever. Chtěl bych to udělat sleepy eyes, že by byly trošičku jako zamračené a chtěl bych, aby to mělo i mrkat takhle, ale upřímně jsem koukal jen nějaké tutoriály na YouTube a ještě jsem to neřešil. Ale prostě tohle ti udělá radost! Ahoj, ahoj. Jdem se podívat, co se tady děje. Tady už se chystá na Prahu. Ahoj. Jak to jde? Je to zima. Jak to? Jak ti může být zima, Hane? Máme tady, by the way, když jsme u toho, koupili jsme tady tohodle krasavce, to je, má takové malé dělo o výkonu asi 50 kW a bereme ho s sebou i do Prahy, protože si myslíme, že tam bude zima, takže ho nesmíme zapomenout. Žere to jak tank? To už je prázdné. A ne, něco tam ještě je. Něco tam ještě je. Každopádně, ukážem si to všecko, se musí nachystat na Prahu. Je to úplně kompletně celý plný sprinter. A nejenom gum, ale spousta stanů, vlajek, sítí, banerů, nářadí a všeho dalšího. A kolik bereme teďka, Hane, gum? Tak jak minule, takže nějakých 90 prostě kol. 90 kol obutých. Jo. Berem. Možná se teďka divíš, jak to, že máme 90 kol. Tady je pár elektronů, ale já jsem vychytal ze Slovenska plecháče a už si nepamatuju tu cenovku, ale bylo to jakože za fakt úplně totálně super cenu. Teď jsme nakopli hodně plecháčů, sem tam mezi tím byly nějaké elektrony a proto jich máme tolik. Takže kluci to teďka přezouvaj a odpopudem chystat potom dodávku? Mám jí pro ní, no vlastně ne, ještě pro ní nemůžu zajet, teďka ještě potřebuje. Já. Ale můžu si to naházet asi nahromadu všecko. No, nemůžem. Mělo by se to dělat až ve čtvrtek, ještě... Kvůli nařadí a věcem. Jo. A tak můžem si nachystat stany a takové věci, co... Tak stany, oni jsou prostě ready, jo, se musí vzít. Jo, ale tak vlajky, ať to se... Já to sepíšu do seznamu a zase pojedem klasicky to. Jinak bereme nějaké nové gumy. Tohle jsou zimáčky. A plus samozřejmě staré pneumatiky. Teďka je pro nás obrovskou výhodou to, že pneuservisy přezouvají pneumatiky a spousta lidí se těch pneumatik zbavuje. Tohle je třeba ještě pozůstatek z minulé Prahy, ale máme tady už spoustu nových gum. Hodně berem od Čurdy, tak ten s tou žlutou S13, on dělá v pneuservise. Díky němu a děkuju Čurdu moc, máme spoustu pneumatik na ježdění
Sice tam není moc vzorku, jasné, ale lepší než prostě furt kupovat nové a nové na takové to prostě jen tak klouzání ze srandy. Tady je můj beige bar, se rovnou Hana zeptám, jak jsme vyřešili beige bar na Prahu teďka, protože tam se z toho podle mě stanu za strašné jatka. Hane, jak jsme pořešili zadní beige bar na Prahu? Cože? Jak jsme pořešili zadní beige bar na Prahu? No bude tam narazník. Narazník a za ním bude co? No za ním je originál výstuha, takže to nesmí zničit. A vememe nějaké trubky, kdyby náhodou? Ne. Jo? Ne, tak vememe prostě ten starý beige bar vemem. Ne, prostě to já chci ten starý beige bar, mě se líbí. A však dívej, kolik tam má... Kámo, dívej se, kolik tu máme kulatin a všech možných želez. Já si myslím, že tady ještě dokonce... Však ta stará tu je? Původní. Jako ne, tady ten, ale úplně ten původní, co tam byl. Tak bychom možná... Tam je. Tak jo? Jo, jo už já tam vidím. Tam je taková ta žlutá věc schovaná. Takže bych se vzala jenom ta. A tohle, to je kamo kultovní. To nemůžem vyhodit, to musíme tady vystavit, kamo. Víš, co to zažilo? No to zažilo pěkný bydl. Hej, co ty kola tam? Ty jsi zničil nějaké kola? Hej, to musíme odvést do železa, že? Hej, koncovka výfuku! Ty jsi vyhodil koncovku výfuku? Jo. Proč? Tahle je mrtvá. Jo, to je od Honzy, to je mrtvá, no. Jo, ta je mrtvá? OK. Tady je hydra hozená, možná si říkáš proč, ale ona je úplně totálně na hovno a ničí valečky. Protože to je nějaká levná čína. Co tu máme dál? Bordo, to musíme odvést všecko. To si pak zajdem na oběd. Jinak update k PSku, protože už mi tam hučela převodovka, říkal jsem to v druhém weekly vlogu tuším. Převodovka je venku, ve středu přijde Cody. Budeme točit video o 92 a dám něco i do weekly vlogu a bude si brát tu převodovku, protože ji vozí na repas. Takže tady to hodí je spousta. Tak, já jsem zpátky na baráku. Jinak Randolph tu pořídil popelník a na něho nalepil nálepku Kubu Čepily, protože Čepka je bůh. Že až králka má stream. Sakra na okliče. Kapříku otevř! Prosím, prosím. Dík. Dár. Jak to jde? Dobře. Mám pro tebe to intro. Co děláš? Jsem v práci. Hej, jídlo, jídlo! Tak kum***a přišla. Počkej, ty mi veřejně říkáš, že jsem k***a. Ty to stejně musíš vypípat, já nemusím. What the fuck? Takže ty mi předěláváš práci? Počkej, tak nám ukáž, co to tady máš, jsme to neviděli, protože jsme týden vynechali. No jo, vlastně ty jsi to. No. Ty jsi vymačkal už čudlíky, tak jsi modré? Ne, to jo, za tuhle klávesnici jsem dostal strašnou bídu. Já bych chtěl strašně tu podložku pod nož. Tak si ho vydnej. To není drahá. A mi kup? Proč já, bo? Ty jsi streamer. Lukáš vždycky přijde na stream, tak jí, no. Lukáš je hajzl. Lukáš furt jí. Moje čau jídlo, te, no. Čau. Právě točí weekly vlog. Točíš weekly vlog? Točím weekly vlog. Až. Nic, už máme setup, streamujeme, už to funguje, spadlo to zatím třeba jenom 8krát za stream, takže pohoda, super. Top, na to si dáme pizzu. Díky. Zásmi, sežrali jídlo, hi YouTube, přímo hi YouTube všetci. A Lukáši, vyřešíš ten internet, prosím, můj čas si stěžuje. Kamo, já jsem ho vyřešil. A? No musí přijít udělat tady tu. To přijde. Přijde a kdy? Mávím. Nechci pizzu? Nechci pizzu, děkuji. Jsem rád, že jsi mi zase snědl jídlo. Takže cukrovinky, bageta, pizza, přesně všechno. Čekám, to zase někdo zaplatí. Takže... A co děláš, co hraješ? Ty se díváš na Prahu? Jo, dívám se na Prahu s chatem. A co na to říkáš? Jo, já, za mě, cool, za mě to super to. Konečně jsi tam něco jezdil. Já jsem říkal, že má to fungovalo. Točil se s kolem barelu a bouchal do zdi. Jo, ale chápeš, teď jsem byl v Brně a strašně mi to dalo.
Jo? Jo, brzo zavřeli. A kolik tam máš lidí teď? Teď tam je asi 85 lidí. Co jo? Jo, jo, super, super. Na to, že to furt padá, chápeš. Zítra dropujem tvůj merch. Zítra? Tak zítra je merch ready, kdo se ptal. Tak co, kdo vysvětlil lízání? No nic, já to tady vypínám. No. Jdu Randolfovi smít pizzu. A mohl bych si dát? Tak jo. Právě jsem ti chtěl začít nahrávat. O, tě vidím, že ani projet, kámo. Je prostě... to mě úplně s***e. Prostě neumí, lidi se... Tak prostě naštosovat v té koloně, aby tam projeli prostě. No to je jedno. Každopádně chtěl jsem ti natočit, že jsem z garáže potom jel na kancel. Tam jsem dělal... Tam jsem dělal věci, Hans s Marianem chystali pneumatiky a máme to všechno přes u už? Jo, úplně všechno. Jo? Zítra by měl dojet Cody a budeme dělat věci na 92, takže si natočíme určitě i něco o 92 a natočíme si to i tady do výkly vlogu. A my teďka jsme na cestě do Olomouce za Ježkem, musíme tam něco vyzvednout. Na zítra bychom to měli, když přijde Cody, protože Cody bude svařovat a nutně to potřebujeme a čeká nás vlastně to, že ustavíme Westgatey, ustavíme výfuk nový, uděláme výfuk tak, aby mohl vést nahoru i dolů, i z kapoty, teda nahoru z kapoty i dolů pod autem a budeme vařit intercooler, který nám došel úplně nový, takový trošku větší. Trošičku větší. Vlastně to už je taková poslední asi velká úprava, ne? No ještě nás čeká ta palivová lišta. Palivová lišta, no. To a ještě. Vodní pumpa, to je alchymie, ale budeme doufat, že to bude fungovat tak, jak má. Jo, to převaření. Jo. A tak to bude taky dělat Cody. Jo, jo. No. Prostě jakoby, když se týká Cody, tak uděláme zase obrovský krok k tomu, ať už můžeme dodělat věci, počkáme jo, ještě. Jo, fakt jako hodně musím. Brutálně, no. Čekáme ještě na nějaké věci z HGK, protože jsme objednávali něco v HGK. A v nějakém díle kurami si to ukážem. A bude to morda, úplná morda. Já jsem ani nikdy nečekal, že to bude takový vesmír. Ale bude to kruté. Takže to si ukážeme v nějakém dílu 92 určitě. A teďka pokecáme s Ježkem, vyzvedneme si ty věci, co máme. A jdeme zpátky, pak jdu ještě na chvilku na kancel, pak jdeme spát. A máme ten další den, takže jedem. Co říkáš, Hane? Budeš klíče sebou. Minule nám je tady štíplý, že? Že nám z ní nevybafne. Ježarad schovává klíče, on i na Prakar festivalu na tom prvním schoval Ježovi, teda Ježovi, Michalovi Reichertovi klíče od auta. A jeho má otevřený autobus. Ne, pojď mu něco provést, že má otevřený autobus. Počkej, že on to neodvidí. Tak minule se schovali oni před náma, tak my se schovali před nima. Ne, my mě to ukradneme z toho autobusu a oni to uvidí jenom ve weekly vlogu. Jestli tam nebudou, počkej. Kdyby někdo chtěl autíčka, není problém, máme jich dost. Ty bys nemal strašně v***, kdyby v tom autobusu byli. Jak se tam dostanem? Haló? Tam hraje hudba. Co? To zkus, to jde otevřít? Aha, to jde. Ano, hlásí? Ježku, pojď nám otevřít. Jo? Jo. A nebo my si otevřeme sami? My si otevřeme sami, Ježku. Tak si otevřeme sami, ty zadní. My jsme si otevřeli. Jo, tady se zás nic nedělá. Klasika. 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 Tady vždycky kamo makáme. Do noci, nemáme čas. To je teplo. Čí to je auto? Čí to je nějaké GTR-ko?
A to asi jezdilo. Že to má bodykit na sobě. A má to tam, no ne? To asi nejezdilo ještě. A jíte, aha ne, tak oni to asi ještě staví. To je asi nějaký starý bodykit. Až on bude Ježek říkat, že má strašně moc práce a nestíhá, tak tady to vidíte, jo? Tady to vidíte. Ahoj! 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 Ježku, jsem ti něco dovez. Aby se cítil jako mladý, tak tady máš dětské pitičko. Máš? Děkuju. A ještě něco jsem ti dovez. A musíš zavřít oči. A natáhnout ruku. A nesmíš je otevřít, musím říct, co to je. Tak Kinder vajíčko. Jo. Děkuju, tak to, už jej zase, jo? Si, ahoj. Tak čau. Jak se máš? Dobře. Jak to? Byli jsme na tréninku za Níškou, chceš vidět, jak to, jak jede? Dívej. Dobrý. Auto funguje? Moje jo. A to černé? Máme nějaké auto černý? A dost, odcházím. Konečně! Jo, auto funguje a dej to úplně nejvíc. Počkej, ty jsi to otevřel a nic mi to neukázal. Ej, nedívej se, to je moje hračka. Jo, dej nám čokoládu. Nemám. Máš tady, poděl se. Snad se poděj Spajku a se mnou, ne? Jo. S tebou jo. Jdeš jí? Dobrá? Mňam. Hej Lumpe, no. Viděl jsi video z Prahy? Ne. Aha. Já se bál, že tam budu. Jsi tam, no? Hodněkrát. Třeba když tam skáčeš do Vltavy, teda do Labe, pardon. A potom děláš tam takové zvláštní věci ještě. A tam běhá poštry. To tam nepodívá. To tam nepobíhá, ale... Tak ne, teď prosím, pánu. Dělá tam zajímavé věcičky. Jo. Ej. To nevadí, Ježku, ten Alzheimer. Neblbni, už se nepostavíš. To nechci. Chceš korunku? Nechci. Už natáčíš? Jo. Tak rychlý, jo? Jo. Uh-huh. Dívej, ty si jdej. Tak já si udám a ty si pak dáš taky, ale. Tak jo. Jeeeee. Letí? A jestli už dáš šiltovku? A proč na šiltovku si to dávaj? To je lumpe. To je lumpe. Kde je tu burda? Nebo na to je pošlu prince? To je moje koruna. Draka na té pošlu. Hej, už vy tady budete házet? A dost! Běžte si házet ven, hoši. Dej mi něco, Ježku, ne, už to končí. Teď já chci něco. Co chceš? Co mi dáš? Já taky. Lumpe. Běž se pát na video z Prahy, jak uděláš ostudu. Měl tam takovou pěknou věc, chceš? Co? Nechci to, to nechci! Co mi dáš? To je, ne, to je pláštěnka nebo něco. Lumpe, tak mi něco dejte. Tu ne? Co tablet. Co nám dáš? Já nevím. Ne, já chci něco, co si můžu použít. Škoda toho bus kontroléru, tady je bus kontrolér, ale ten moc není prý dobrý. Co mi dáš? Tady není. Pusu chceš? Ne, tak mi něco dej mi. Jinak co říkáte na to, že Ježe dal červenou palubovku do kabra? Pěkná, že? Proč tu máš ty zasuvky tady? Dej ty. Až tam bude tablet, tak abys mi mohl nabít. Aha. Víš? A no, když navigaci budeš potřebovat, tak si můžeš nabít. Jo, jo. Jakože to bude navigovat, jo? Jo, až půjdem do Chorvatska. Jo, dobře. Dobře. Tak mi něco dej. Tak nějaký budík nebo volant nebo něco. Já ti dám budík. Ale funkční. Jdeme. Nezví. Proč tam zabíráš? Hej, ty tu máš určitě nějaké to, že? Věci zajímavé. Nemám. Máš. Nemám. No ale Jošek mi tvrdí, že tam nejsou z komposta. Jsou tam? Já ti dám teploměr do žigulíka. No? Ten je, co? A to je fakt z žigulíka? A to je z Porsche. A já nechci z Porsche, chci z žigula. To si nejde nějaké Porsche. Já nevím, co je to z Porsche. Ale... Já nevím, co to je.
Dej mi něco zajímavějšího. To není zajímavý, to ne. Tak já ti dělám matky na kola. Oni jsou dobrý. No, tak to jo. Tohle si prosím nikdo nekupujte nikdy. Toto ten nejhorší tím. Věc ever. Takže to nechceš, jo? Ne, to nechci. Tak já ti tam... Hej kámo, já tady mám spoustu věcí a tady si ten blok dal... Nechci. Hej ty vogo, já tady nic nemám zajímavého, tady je všechno špatné. Něco na 92 mi dej. Já nemám nic, co ti dám. Jak to? Já nevím. Já to jsem tady loupavý schoval ten... telefon. Tady mám hasný systém prošlej, nechceš? Nevím kam bych to dal. Ty máš na kompost 4,44? Hej, ty malé, nech pojde. Hej. Hej, no já potřebuji na mojeho ježku, ale fakt. Jenže ty mi je nechceš dát ani prodat teda. Máte, máte, já vím, že máte. Nehrej tady teďka lumpe finty na mě. Počkej, já ti dám něco, co se ti bude hodit. A vždycky, když to můžeš používat, tak toto. Dívej. Dáš mi ten diferák? Hej, to by nic nemá, něco ti chcou dát. Co ten 4,44? Na co je máš? Kde jsou? Na co je takovej ten... To zraje, víš? Na co je ten plechovej buk takovej? To zraje jako víno. Ježku. Ano. Kámo, takový mu diferačku je v regálku dobře. Kolik jich máš? Molo. Teď už jenom jeden, ne? No určitě. Ty tady hrajete oční hru. Který myslíš, kompostovej? Ne, normální. No tak to nevím, já jsem nevěděl, že tady je nějaký. To už bych ukradl na dvou. Ale je. Já se nám před ním přiznal. Ježku. Ty už jsi starý, ty potřebuješ na důchod peníze. Čekám, až bude dobrý kus železa. Hej, tak to se mi nelíbí, já jdu pryč. 10 klíč si vám. Já ti dám něco! Cíle, to je moje. Kus vydáš tu dně. Teď se mnou nebo ne? A kam? Tak jestli něco chceš, tak pojď. Do říše snu? Ne, Ježko! Ty děláš bordel. Já už vím, co mi dáš. Na, vím to. Je to modré. Jo? Jak to víš? No tak. Ty jsi proto, ty jsi proto říkal, ať něco dám? Ne. No, jsem to říkal. Tak ukáž. Zkus jo. Tak jo. Já se ho přiložím. To poznám. Ukáž? Dobré. A mikiny nemáš? Mikiny nemám, ale už v zápěti. Dobře. No a konečně vypadáš trošku normálně. Teď se třeba s tebou bude dát bavit. A dost. Děkuju. Ale bude našpaný. Jako má velikost, to samou, že? Jo. Guláš? Já nejsem guláš, furt. Svíčková. Ty jsi rebel? Co to je? Banana. Nechtěli, že to neznáš. No nevím, co to je. No fakt nevím, co to je. Nejdeš ani na to. Tam nic není v tom? Tak si podívat ten obrázek. No vidím, že tam je paní s banánem. No, co by to asi mohlo být, nevíš? A já jsem si vzal jiné věci, to je v pohodě. No, je to jasný. Na to jednou přijdeš. Co jsi vzal? Až se podíváš na tenhle weekly vlog, tak to zjistíš. Ach jo. Prostě jsem ti něco vzal a neřeknu ti co. A co jsi mi vzal? Uvidíš. Hej, guláš nám něco zebral. Něco nám zebral. Tak. Co si ještě vemu? Další 10 klíč. Ne 10 klíč. Jak další 10 klíč? No to už mám. To je moje 10 už. No tak my jedem no, máme 10 klíč. Dostali jsme ani trika. Tak takhle, já jsem dostal já sám, no, ale já... Ale já jsem Ježkovi řekl, že to, že aj pro tebe. Ne, on dá první tobě a pak mě až. Fakt? Jo? Mhm. A on se na to netvaří, dívej. Radši to nevezmu, jo. Tak mu ho dej ty. Já jsem ti říkal, že ho nechce. Tak mu ho dej ty. Počkej, máte dva? Jo? No, tak dobře, tak dále. Lumpe, co hledáš? Ty ho našel, on zvonil. Jo. To není fér. Lukášu, už jeď pryč, prosím tě. Združuješ nás od práce. Dívej, kolik jí máme. Víš co? Jakou si
Děkujem za věci! My ti je schováme někde na benzínce! Že ti je schováme někde na benzínce! Ahoj! Papa, lala! Ahoj, čaute! Tak, já myslím z našeho Kancelhausu. To jsem ještě za randě, streamuje teďka jako střílečku nebo co. A mám radost, že mu to funguje tyho hned ze startu takhle. Protože vlastně s tím dneska třetí den a jakoby furt tam někoho má, furt s někým kecá a prostě je to jako funkční, takže je to husté. Já už jsem nakonec dneska do kanclu nešel, jsem rozbitý. Hlavně je zase čtvrt na jednu asi. A jdu za Nelinkou, takže tak. Jinak u Ježka super, pohodička, jsem rád, jsme vypadli trošku tady z našeho koloběhu. A zítra nás čeká zase fajn den, bude mít kameru zpátky, protože byla na reklamaci, takže bude mít kameru zpátky, jedem za holkama do tisku, jdem řešit kokymu nějaké vzorky, potom dělat klasický kancelářskou, která nás strašně baví. Jdeme spát a vidíme se zítra. Dobrou. Dobré ráno. Jdeme tady pobudit. Vždycky mě zase bolí hlava. Ale... Ty. Nevím, co s tím. Zdar, otevřeš mi vzadu ve skladu? Jo. Tak jo. Kapřík nám otevře, protože nemám standardní klíče. A jdu se s ním domů co a jak. Potom pojedem do města vyzvednout věci v tiskárně. Na garáž za Hanem, okopírovat klíče od kanclu. On si držel nos? Proč si držel nos? Se pobyli tady? Dneska je fakt pěkně. To je top. Možná ještě, tady jsme posekali trávu, ještě budu muset na druhé straně. Ajj! Co se ti stalo? Nic, začal mi to spíne. Jak to? Jen tak. Ty vole, zahar? Tady máme všechno krabice na třídění, to musím všechno přetřídit. Máme toho mrdu. Teďka. Vánoce jsou vždycky nejhorší část roku, protože všichni chcou všechno prostě a je to masakr. Od minule tady chystáme upgrade. Tady bude ještě jeden dlouhý stůl. A bude tu s námi sedět ještě další stříhač, protože jsme nakonec tři už. Ukážeme si, kdo s náma ještě teďka začal stříhat a točit. A já jsem kapře přijel pro klíče od kanclu. Oni jsou vlastně zůstali ve dveřích. Jo. Já natočím nějaké věci pro tiskaře, co musíme upravit. A vemu ty klíče a jdu jeho kopírovat. Ať máme klíč, protože bych mohl mít nějak furt nějaký klíč u sebe. A co ty kutíš? Nic, já jsem vstal před chvílou. Ty jsi vstal teprve? Jo. No tak jo. Tak já sedím zpátky na kanclu. Aby jsme zefektivnili čas, tak mezi tím, co tady budu dělat na kompu věci, tak budeme dávat preview na video. Kapřík tady zařídil takový otočný monitor na telku, takže máme telku, na které můžeme hrát na gauči, anebo ji můžeme různě natáčet. Tady se teďka pustit video s Evem a já mezi tím budu dělat ještě na počítači. Co to říkáš, kapře? Je to opravdu úžasné. Máš věnovat se na práci? No já nemám internet, jo. Mně jde, to je tvůj smůl. No mi nejde. Jsi nějaký malý. A proč ním dívej? No takový tam dívej. Takový prceček, no. Dívej, jak stojí úplně, hoši, mám to sil. Dělejte, na co tu stojíte? Hej, nemáte dost tvojí práce? Já nemůžu pracovat. Ale se ti snažíme pomoct tady jako. No já to zvládám. No, pošleš mi ten originál? Pošlu. No. Hej, tak co se děje? Kapr, kde jsou ty světla? Kapr, vole. Hej, furt nejsou světla. Furt jenom ve Weekly vlogu se řeší světla. Furt je nemáme. Kde jsou světla, kam? Já to hodím střed třeba, jako aby jsem pošlo. A my tu jsme jedno velké. Já jich potřebuji 6 barevných dupů. Já si tady chci dělat diskotéku přes telefon. Já mám teď dvě odmontu. Nemáš jít na oběd? Hej, kapr, je tu měsíc, kámo, piču, jak divoče. Jo, kámo, brutálně. A víš, a rukavice už jsou u mě v pokoji. Aha. Já si stěrej tu tabuli, kámo, ty si stíráš práci, kapucu. Hej, vy nemáte co na práci? Kámo, já ti říkám už kámo, já čekám osmé. Jenom na tebe. A no, proč čekáš na mě? Ty neumíš jet tvým Hyundaiem, závodním R5 na garáž? Já
A no, proč na garáži pro světla? Jelikož potřebujeme natočit ještě outro na jednu. To vůbec neřeš to outro, to si vyřeším ne. Sám. A to si řeší Šimon navíc. No já jsem dotočil, a jenom tobě chybí outro. Co se vůbec sereš do jeho videa, vole? Jenom ti připomínám, že taky máš něco na práci. No tak, ocho. Dobře, už jsem nezačal já ještě, ty vole. Připomínáš mu něco na práci. Máš pak chvíl? Au, nekopej do mě. Já jsem tě A nekopej do mě! Kámo, když to je kopnu, tak to poznáš. A i na videu to bude vidět. No, tak dost. Zveřejňuji video teďka. Tady, zveřejní video. Náhledovka taková. Zhodli jsme si, že je super. Teda já jsem se shodl. Já jsem se shodl a teď si to je úplně jedný. Kapr úplně. Ne, já to chci udělat jinak! Já jsem říkal, že to chci zkusit udělat jinak. Ale jakož kapr nemá světla, já nebude dělat nic. Kapr, no kde jsou světla? Nevyrobě, to je jako, oni je tvoří někde v Lightlandu, nebo já nevím kde. Proč utíkáš od kamery? Pěkně, postavíš tam zpátky, běž tam zpátky, běž tam zpátky, běž si to, kámej! Pro nohy, tak jdu pro nohy. Tak kam je dáš? Do hendé. Se nám to začíná na kanclu plnit, protože někteří už skončí v práci, tak už dojeli. Vybalujeme krabice, Šimon dojel ten nový střihač, tak toho si ukážem. Pokecáme s ním, já jsem teďka dodělal věci na kompu, teď se jdu rychle najíst dýňové polívky, protože Nelča dělá dýňovou polívku a mám jí mega rád, takže si jdu dát vždycky od toho naháže takový chlebík a klobásku, tak jsem zvědav, jestli to bude i teďka, doufám, že jo, protože mám hlad. Pak půjdeme ještě na garáž, na to jsem zapomněl dneska, aby se tam skočili, ukážu ti nějaké updaty, večer dojede Cody, budeme se domluvat co a jak s 92 s vařením, pak budeme na kanclu. Dělat zase krabice, věci a tak. Máme se na Randolfách, streamuje. To je asi všechno. Tak, abych tě uvedl do děje. Měl jsem teďka jít za holkama do tiskárny vyzvednout věci. A trošku jsem zapomněl na to, že jsem měl schůzku domluvenou na 6. Což už je teď, ale chci ti natočit do weekly vlogu, takže tam přijdu o 5 minut později. Každopádně, držte palce, jestli to dopadne dobře, tak to bude super, protože jdem řešit jakoby jednoho klienta na produkci, na video. Když to dopadne, tak to bude top. Takže, musím se jí dostříhat. Máme po schůzce, vypadá to velice dobře. Pomoct. Jo? Mm-hmm. No, máme po schůzce, vypadá to velmi dobře. Měli bychom něco dělat pro jedno odvětví v rally. A teďka jsem na skladě. Přišel tady Hán. Ale ty se nudíš. No nenudím, ty jsi mě to poslal. Neposlal. Poslal. Já jsem řekl, že jestli chceš, můžeš mít pomoc. Jo, to známe, jestli chceš. Hej, a dost. A dost. No, máme tady prostě nějaké krabice, které musíme přebrat a tak, takže jdem to dělat. A zítra je státní svátek, takže nic neděláme, protože Han řekl, že do práce nejde. Tím pádem nebudeme chystat na Prahu a tím pádem do žádné Prahy nejedem. Ej. Ej. To nevím. To asi neklapne. No, takže jdem tady hrát válku skladu. Tak se zatím mějte. Máme 1 hodinu ráno. Už jsem docela rozbavený. Doufám, že si zítra jednou stříhat, ale spíš to nemyslím. Ale... No, vezme věci ještě na Prahu, chystal jsem do Rimu věci na koncerty, chystal jsem si věci na hraní na víkend, protože z Prakar Festivalu jdu ještě hrát, to si všechno ukážem v weekly vlogu a jdu spát, jsem úplně hotový. Jo, přijel ještě Cody večer, protože jdem zítra vařit na 92 spoustu věcí z vody, turbo, intercooler a spoustu dalších věcí, tam se za ním ráno skočíme určitě podívat. Musíme nachystat dodávku, musíme nachystat jakoby věci na víkend, posty pro klienty, když za to bude divočinka. A v pátek ráno odjíždíme, jedeme do Prahy, tam vyložíme věci, postavíme věci, ostatní pojedou na hotel, já pojedu do Olomouce hrát, odehraju set a vracím se zpátky do Prahy. Takže to bude sranda, ale to si všechno ještě natočíme. Takže zatím se měj a dobrou. Čus, máme tady další den, svítí nám slunce, je úplně krásně. A my jdeme dneska balit na Prakar Festival, takže jsem si předělal práci v noci, ještě jsem poslal informace pro všechny a tak. Dneska, krom toho, že balíme na Prakar Festival,
Co to tady děláme? Čus? Servus. Točíme tady video. Čus? To se říká, jo? No. Jako... Říkám tě u dalšího videa. Dneska je po třetí. Ty jsi tady chyběl. Já vím, jdeme jít. Jdeme. Dorazil Cody, točíme ti solo video o 92. Máš se na to těšit, ne? Já si myslím, že určitě. Až to konečně pojede. Ty jsi neobjednal Lidlo, já ti dávám ze své dobré vůle. Doufám, že lidi na streamu teďka tohle vidí, aby si řekli... Které je tvoje Lidlo? A dost. To je moje, ale to si dám já první. Jak ty si dáš první? Tak jo, tak si dej první ty. A druhé... Nudle. Které? Tady ty jako ty smažené máš... nudle. Takže tohle? Myslím, že jo. A půlku každý den dolů. Tohle je tvoje? Jo. No takže my se jdeme teďka najíst a jdem balit na Pracar Festival, protože ten seznam je dlouhý tak 2 kilometry. Tak, my jsme právě teď dotočili video s Codym. A s Hanem a s Jiříkem. To je Jiřík, jo, Jiřík je ten tady ten, to je on. To je on. To je Jirka, seznamte se. Tak. Já jsem tam nic nechtěl říct. Ne? Já se zbalím, já jdu se konečně domů vyspat. Tak. Jsem spal u... A u Randolfa, na kanclu. Kámo, to je prostě pruser. On mi říkal. Já potřebuji rozpaní klid. On mi říkal. Každopádně máme natočené celé video o 92, jak se dělalo, co se tam dělalo a tak. Takže si to všechno ukážem. A my jdem teďka s Hanem. Nejradši bych řekl, že jsem třeba projet autem, ale to se asi úplně nestane. To asi ne, no. Hlavně nás čeká tahle věc, aby se vznesla a přinesla se do dodávky. Plus tady za dveřma, kde se mimochodem už trochu stmívá. Tak nás čeká všecko tohle. Naložit do dodávky, na kterou čekáme. A dost! No, takže mi jdem balit. Raz, dva, tři, hop! Kdyby vás mrzelo, že výkly vlogy jsou kratší, nebo že je tam něco, co byste chtěli vědět, tak to je kvůli Randolfovi, protože formový zprostě. To není zprosté, oni ze stravy. To je jenom zdůraznění. Je tak, Randolf? Miluju práci. Že teď by se na něj hodiny dívat. Hodiny. Haníku, co pak děláš? Chystám na Prahu. Je to možné? Já si myslím, že je to jenom nějaký sen. Nebaví mě to. Už mě to nebaví. Dneska už toho bylo fakt hodně. Že? A je potřeba to ještě hodně nachystat. Zajebal jsem kameru na výkly. Mám ji hozenou na garáži asi. A provizorně jsme stěhovali plotr na chodbu. Takže teďka tady tisknu na zemi věci pro kluky, ještě moje na karbon. A plus ještě si potisknu nějaké naše mikiny. Kapr zevlí. Že? A to máš to kompakta, no. Kapr má všechno práce hotovou prostě. A jednoduše. To se dívá na porno. Co? Co ty? Co? Co jsem ty? A Jiřík upravuje fotky 92. Ty mě máš uloženo jako laky? A dost! Já tě mám jako miláček, Jiříček a srdíčka. Tak to dneska ukážu, protože to není pravda. Dobře vím. Ne, mám tě jako Jiřík, ale ne jako laky. Tak počkej, to nezvládám jako vypíní to k***. A dost! Proč hodně pípat? Já to jdu vyloupat a vytisknout a rychle dovytisknout ještě naše věci a ještě vymyslet polepy na barel, na barel majstra a ještě něco jsem zapomněl. Jo, pro kluky ještě další samolepky. Tak jenom bys měl update.
Tak je, kolik je hodin? 0:20. Aj. 0:20. A my zase nespíme. Já tady dotiskám ještě mikiny pro nás. Takhle kru. A ještě tu mám hromadu pro kluky z Murena Carbon. To musím ještě vytisknout taky. Protože jsem slibil, že jim dovezu nějaký merch. Takže jim udělám teďka aspoň mikče. Potom jim děláme ještě beranice, kulichy, kšiltovky, trička, polotrička, kruneky. A tak, ale to dneska už asi nestihnem. Takže dotisknem tohle. Zrovna si všiml, že tady je špatná ta. To dneska dotisknem a do koše s ní. A jdem spát. Ráno 8:10. Tak, máme hotovo. Dodělal jsem stikerky. Dodělal jsem i pro nás speciální stikerky. Oh yeah. Mám tady hotové naše mikiny. Ještě polepy na stan. A jdeme spát. Zítra brzo vstáváme. A čeká nás velmi náročná cesta. By the way, jsem ostříhaný. Takže jsem to stihl všecko. Máme nachystané věci. A teď jsem na chvilku vyspat, protože zítra nás čeká náročný den. Jedem do Prahy, tam postavíme trať, ubytujeme se, jedem do Olomouce, na Mejdan, a tam odehrám set, jedem zpátky do Prahy, ráno stavačka a jdeme jezdit, takže jdeme na to. Dobré ráno, nestihl jsem ti natáčet úplně od rána, protože klasicky nestíháme. Už mám zpátky kameru, já jsem včera nechal na garáži, takže už ji mám. Máme nabalené věci, všechno úplně v pohodičce. Byl jsem teďka klukům natankovat akorát 46, protože s ní jedou do Prahy po ose a byla tam úplně prázdná nádrž, to nahraná. On s tím měl naposled a hej, přisahám bohu, ta ručička se nehla ani o milimetr ničeho prostě, vůbec, absolutně. Hej, Hane, počkej! Hej, ty jsi to auto minule vzal? No. A vrátil jsi mi ho úplně prázdnou nádrží. Už zase? A dost. Takže doufám, že mi tam dotankuješ. Jo, a co jsi tam tankoval? No jo, ale ty jsi to celé projel. No, to je to tak. Takže doufám, že mi tam něco dotankuješ. Teď to tady slíbil. Jak to si ještě tohle? No Peťo? Ahoj, tak co, jedeme. Už jedeme! Jo? To určitě, ty jsi v garáži ještě. Jo, však jsem, ale už jedem. No dobré, no. Tak mi volej, jak najdete na dálnici. Tak jo! Ty mi stejně nezavoláš. Zavolám ti! Dobré. Tak jo, tak se vidíme. Tak papa. Tak ahoj. Tak, právě teď přichází nejoblíbenější část mého cestování do Prahy, když jedeme všichni. Protože my jdeme na benzínku a já budu všechny auta tankovat úplně doplna. Teďka to nebude podle mě tak hrozné, protože tankujem jenom 4 auta, 5 jsem natankoval a 6 tu není. Takže to nebude tak psychicky hrozné, ale samozřejmě na určitě to uvidím. Jdeme na to. Ještě vyšel se škrtičku. A? No. Han klasický prospěchař? Doufám, že mi dáš aspoň párek. Však minule jsem ti dal kafe, kamo. Tak dáš mi kafe zas? Jo. Tak jo. Juhu! Tak, místo plánovaného odjezdu v 8:00 jsme právě opustili značku Frenštát a je 9:20. To je dlouhá cesta z toho Frenštátu, to je nějaký dlouhý. Hej, ten Frenštát, oni protáhli totiž tu cestu tam a kamo to jedeš prostě, ty vole, tak dlouho vždycky. To je konec, no, jestli tam vymotáš prostě, pak ta 4 proudovka, ta 6 proudovka, to je tam vždycky zasekané hrozně. Právě, takže se nám vůbec nedivte, no, že to tak dlouho trvá. Jedem. Právě. Ale už jedem, to je podstatné. Byli jsme ještě u Čurdy, protože s náma jede i Čurda, kterého teď neuvidíme, ale jede s náma Čurda 13 po ose a byli jsme ještě u něho v pneuservisu pro pneumatiky nějaké. Takže ani máme dost. Přijedeme tam, vybalíme věci, všichni jdou na hotel, já sem mu auto a pojedu do Olomouce. Jako je tady furt varianta, že možná budu spát někde v autě, ne? Protože minule, když jsem měl hrát takhle Super Car Festivalu, tak jsem přijel rovnou na snídaní. Ale tak uvidíme, no. Já vůbec nevím ještě v kolik hraju nic, takže... Život. Tak, my jsme na našem klasickém meeting pointu. V Prostějově. Na OMVce. A jdem se najíst.
protože tady vždycky chodíme na jídlo, mají to tady dobré. Je to trošičku dražší, ale je to dobré, dá se to. Je to taková naše tradice, tak to nemůžem to porušit. To je sedem najíst. Čurdo, jaká je cesta s 13 po dálnici? Luxusní. Jo? Opravdu luxusní. Šokující? Všem to doporučuji. A mě ministrový dopravy, aby se svezl se mnou. A to jsme teprve prostě ově, kamo. Akorát tady diskutujeme, že jedem a Čurda prostě furt takhle bouncuje po cestě, furt zázdivý. Ne, tady je rovná cesta, OK. Ale teď jsme diskutovali ve vysílačkách a říkal, že to aspoň uspává mladého a že ten chrápe. Tak spí celou cestu. Já bych s tím toho, jako do Prahy s tím, to musí být fakt zážitek. Ještě jak musí hlídat to přední lipo, jo. Nemůže letět úplně, protože by mu to lipo uletělo. Ono se sklopí dolů a drhne mu o zem. Takže je to takové, no. Ale pro lásku k autům se musí trpět. Je to tak. Jako, když si koupíte auto a chcete ho postavit, tak rozhodně nebudete být na drogy a na ostatní věci, jo. Takže bohužel ani na jídlo, ani třeba na obytko, to je horší. Ale prostě milujete to, je to tak. Hlavně to celé rozvrtáš a pak se jenom těšíš, až to za 3 roky složíš a půjdeš se projet. Jo. A pak to za 3 roky složíš, půjdeš se projet a zase se vysere něco jiného. Tak. Jak říkáš. To je život prostě. To je život. V životě mě tolik auto na dálnici nepředjelo. V životě nikdy. Jak to? Taková potupa. V Ferici by jsem byl rychlejší. Takže... Právě jsme dorazili na benzínku. Jdem se protáhnout a zjistil jsem skvělou věc, kterou samozřejmě nemůžu dělat za jízdy, ale... Zjistil jsem, že tady ve Sprinteru se postavíš. To je taková nepodstatná informace. Pak jsme to rozváděli dál, ale to bych nerozváděl v tomto weekly vlogu. Jdem si dát nějaké kokinko. Jak se ti jede, dobré? Netflix začíná. Co ten Čurda tam? Malý prispí celou cestu? Je to pěkné, je to pěkné. Moc. Tak co, jak to jede? Hrubý prděl, záda. A ty nemáš skořepinu? Nemám. Ty nemáš skořepinu, tak co brečíš? Nemám, ale to auto je tvrdé. Už jsi starý, Čuřil. Ne. Už jsi starý. Kolik myslíš, že to žere? Nevím, kolik? Uvidíme. Ty jsi měl, plnou? Mhm. Takže teďka zjistíme kolik, jo? Ne, teď máš půlku. Teď máš půlku? Tak to je normální spotřeba podle mě. A tak bude se nějaký salomet jedeš taky, že? Kolik jsou? 285. Jo, tak jo, naschle. Takže, my už jsme v Praze, na place. A jdem teďka s Mauglem zkoušet, kde postavíme betonovou zeď. Máme tady betonovou zeď, máme další překážky. Kamo, vzal jsem barel a vyřezal jsem na něho samolepky Barelmeister. Nejlepší. To je dobré. Jinak depa bude mít tady, teďka nejsme tak, jak se bude minule tam, ale budeme takhle jakoby podélně. Tady bude vstup a budeme se takhle všichni štosovat. Tam už má Filas postavené depo a tak no, bude to fajn. Počasí nám hlavně vyšlo, to je nejhlavnější. Takže teďka nám tady pan navozí betony a jdeme je skládat. Máme hotovo. Jaká party? Dneska žádná. No však žádná. Sedm žádné lokály. Sedm jeden projevo. Tak. Je to daleko od arény? Možná, tady bude takové překvapení, o které jsem nikomu neřekl. A to je to, že Evo bude hotové v tom karbonovém bodykitu. Jinak když jsem vydal to video, ve kterém jsme konstruovali na počítači ten bodykit, tak se tam zvrhla taková komunikace a dva tábory, někteří, kteří se mi to líbí a někteří, kterým ne. Ale reálně, v reálu to auto vypadá tak, že jak tam byly ty plastové splittery, tak je to vlastně z karbonu a jsou tam dodělané nějaké prvky a křídlo. Takže to není jako žádný přehrot. Myslím si, že spousta lidí z toho bude mile překvapena. Takže uvidíme. Jsem tady teďka na večeřet. Mamka nám udělala štrůdl slaný. A já vyražím směr Olomouc. A Hans se jde najebat do lokálu. No. To nejde. Jdu? Sedm ráno jedem.
Takže... Non stop! Tak já jsem ti nenatačil nic z cesty, ale dodělali jsme všechno na Praze a ostatně i na hotel, na jídlo a tak. Já jsem sedl do dodávky a jel jsem do Olmiku, teďka tady o půlnoci cca a budu mít set. Momentálně sedím tady někde na nějaké boční cestě a chilluju. A protože já nejsem takový ten úplně typ, že bych šel teďka do klubu a tam úplně nevím co, kalil a prostě byl tam, ale spíš vždycky přijedu hoďku před, pokecám s lidma, prostě počiluju tam jako na chvilku s lidma, co chtějí a pak si jdu zahrát a pak zase frčím, takže mám to tak nějak nastavené v hlavě a většinu, když jdu třeba na festiáku, když tam je prostor a tak, tak jako chillujem někde tam, třeba v Jackovi na Kolosech jsme vždycky hráli ty hry a tak, co tam měli jako tu zábavu v té zóně. Ale jinak třeba na Hradech a tak jsem vždycky přišel jakoby většinou před hraním. Seděl jsem třeba na parkáči v autě, chilloval jsem a pak jsem odehrál, počiloval jsem s lidma, pokecal jsem s lidma, jel jsem domů. Že jsem nikdy nebyl takový ten úplně nahrocený party typ, takže to tak nemám vlastně ani teď. No. Teďka tady chilluju, je nějakých 10 hodin a v 11 bych chtěl být v klubu, takže za nějakou půl hodinku cca pojedu, 40 minut, skočím si ještě na jídlo a pojedem do klubu. Údajně by tam měl být mega lidí, já se na to strašně těším a jsem rád, že po tak dlouhé době jedu do klubu, kde to bude dobrý mejdán a užijem si to, protože pro mě to hraní v konečném důsledku je jakoby strašná nabíječka, protože když hraješ a baví to ten klub a prostě dělají bordel s tebou, tak je to super. Mě to hrozně pomohl ten YouTube, protože já jsem nebyl schopný moc komunikovat s lidma. A vždycky jsem říkal, že za mě jako jenom mluví hudba. Pomocí toho, že jsem se naučil jako víc mluvit a tak, tak teďka do toho dávám podle mě o 400% víc a ještě se mi to o 600% vrací jakoby zpátky víc. A vždycky, když jenom z hraní, z dobrého mejdanu nebo z dobré akce, tak jsem úplně vždycky nabitý prostě energie, je to úplně super, protože vím, že jsem udělal radost tomu klubu a bavilo je to. A to je pro mě úplně ta největší odměna a to je k nezaplacení a nikdy to nejde ničím převršit. Takže doufám, že to tak bude i dneska, těším se strašně na Forest Pina. Je to mega skvělý DJ, mám ho rád, jsme feláci a prostě se těším. Takže za chvíli jdem na jídlo a pak frčíme do klubu a dáme mejdan. Tak, já jsem v Olmiku. Musel jsem zaparkovat někde úplně v prdeli, protože ten klub je jakoby v centru, na náměstí. Ale jel jsem kolem, byla tam fronta, takže se uvidíme. Přiznávám se, nestíhám moc točit weekly vlog, ale nesral, kamo, jezdil jsem. A teď jsme vyšli do hal a jako zítra si určitě udělám čas na to, aby se to tu prošli, protože to je úplný nesmysl, co se tady děje. Projdeme to. Jako co to tady je? Ne. Tak to bude tam, ale to bude úplně v jiné hale. Tam asi? Mazec. Kluci spojili víc různých stylů jakoby autičkářských komunit a motorkářů a je tady prostě úplně všechno. A jsou tady takové kousky, že jsem z toho úplně v prdeli. Oh shit. KTM-ka co? To je X-Bow? Předělaný asi? Ne. Ne? Nevím. Tak X-Bow. GTX. Ty kráso. Mazec. Mazec. Aha, tady je E-Set Cup Series. Aha. Tam to nice. Já to teď úplně tak proletím na rychlovku, ale budem sem zítra se podívat, protože to stojí za to. To je kamo styl. Právě jsme vešli do tuningové haly. Hej, zítra si to tady fakt všechno detailně projdem
ale to je tak na půl dne to tady projít. Jo, tak vlog je zase jakoby, víš jak, trošku něco... Jo. Co to je, M2? Ne, to není. Čau, Peťo! Kde máte hlavního šefa? Jsme ho ztratili. Kámo, my jsme ho ztratili. Celebrita, že tady? Hej, kámo, tohle je úplný nesmysl, kámo. A tam tu GTR-o? To prdele! Hej, jako... Já jsem tohle viděl na videích a upřímně, když do toho stojím, tak z toho mám nové husí kůži. Kámo, co tady je za nesmysly? Co tady je za nesmysly, mi řekni? A kde je ten náš Chongo Bongo? Tady je Lover United. Všude. Musíme najít Mauglího, nevím kde. Já to tady fakt jenom tak procházím. Hlava tu má samozřejmě třícu, ta nesmí chybět. Tak hodně podobné hlavy. Však to je hlava. Hej, Mauglí, co ty šambaly tam? Já tam jdu dělat vzdušní tance. Jo? Počkej, ona ušla, pryč ta šambala? A počkej, tři další. Jaj. Poslední kousek. Tak to nejlepší nakonec, ne? To vidíme. Já jsem zrovna čekal, co řekne, říkám, Randolph se nastěhoval k nám, říkám, tak to musí být nějaké peklo, ale už chápu, super. Já teda ještě jednou, kluci, děkuju, že jste dorazili. Vy asi všichni víte, že můžete normálně potkat venku na venkovní ploše na trati. Oba dva jezdí. Je neděle. Mango mě donutil sbírat odpadky. Sbírej to pořádně. Jdu. Má. A je listý? Ne, tady máš to nestrať. Listý mám teď brat? Jo, to vysaj. Je neděle. Je krásně. Svítí slunko. A Lukáš sbírá odpadky. Chtěl by to lopatovat, musím kam tu nagumovat. Ale já jsem lopata vlastně. Ty jsi lopata. Ale tu nagumovanou gumu, víš, že by to chtěl. Žmolky myslíš? Žmolky na trati. Já mám metlu. Máš? Mám metlu. Co středu, jak se ti líbí v Praze? Tak po 28 hodinách, co jsem stál na zvedaku, že to konečně v topu. A jsem rád, že to včera ne, lebo to už teď jsem unavený jak... A vyjde to akorát s pneumatikama a s benzínem ze všem. A ty jsem jak to bylo včera, kamo.
No to jsem fakt rád, že bylo tak méně lidí, bo včera nevím, bych se proplítal mezi těmi lidmi. Super, díky, už teďka to bylo jak strač. A to je fakt pomoc ten. Já si tam zablíkám všemu, říkám kůhni. Tam je tam zvé, že mu zavazí. Já jsem tě chtěl svést na kapotě, jo. Ty jsi nechtěl. Můj Peťa se nechtěl svést. Můj Peťa se nechtěl svést? No. Tak to je všechno, co nám řekneš. Jak ses vyspal, Peťo? Spal jsem asi 2 hodiny. Jak to? O půl druhé jsem šel spát a ve 3 jsem začal driftovat za hlavě. Zubko už byl tak nadržený, že mu pravá noha cukala. No, vlastně jsem to přímo přivolal, že jsem říkal, že od 5 tady budu nastepovat, za to, že jsem v sobotu neprojezdil nic. A doma jsem se fakt budil a prostě konec. Doma už jsem jezdil v hlavě, že? Já jsem si závěr za hodinu druhý, pak jsem si pustil Hobita. Na sluchátkách na Netflixu. Já jsem se zbudil v 6 ráno. A on co dělá? A já, píše zube, co děláš, vole, sluchátka na hlavě, teď na telefon na něho si tě říkám, co děláš, vole? Já nemůžu spát. Já se dělám na Hobita. Jsi byl fakt úplně nervě, jsem si říkal, že budu rozbitý, ale nakonec úplně necítím mu na možná, až teď. Já tam ráno přijdu, nevím, co to nejděláš. Když jsi si jdu dobývat, že už uklízečka nebo klízeč poláze. Říkám, že jste mi tě nadali klíče. Budeme to si klíče a... No ne, tak on vám řekl asi, ne? Takže... To postelí čumina, víc, co tam dělám, že? Jak jsi s tím vyspal? Já jsem se vyspal do růžova. A ty mi řekni, prosím, a trenky dole. To se mi občas stane, kámo, taková věc. Počkej, co, měl trenky dole? Jo, měli až po kolena, po kotníky dole. Prostě jsem je ze sebe skupal. No, on má tak dlouhého, že on potřebuje kryt žaluda. Jako, chápu, když někdy jsou někdo do štoruly s ponožku, jakože nohu o nohu, ale... Prostě se to trenky. Stane, kámo, prostě se mi to stává. Ještě tam měl návštěvu, ne? Neměl. To zbrojilo. Věděl, že po mně padají trenky, tak... Rozjeď to, strejdo. Ale ne mě pokoj. Ne, rozjeď to pořádně. No. A co mám ty vole, první storku vidím u sebe, dobře. Já se tu pěnak líbí, Zubko. To je dobré. Čo jen mít ty nejdy, vole, tak se ani jenom nepřetočím. A už to řešíte nějak? Tak ne, ještě teďka, jak se to přijedu, tak vytahuji motor a jak tam nebude motor, tak se to celé ta nápravnice rozebere a... Budu zjišťovat co a jak. A proč vytahuješ motor? Co? Proč vytahuješ motor? Nebo je celý zakarbonovaný, prostě je úplně usazeniny, černé to je vevnitř, prostě celé to vyčistit, pročistit. Počkej, kde vevnitř? No prostě interiér, jak jsem si dával prsa, jak jsem si dával ventilovíka, tak je to prostě celé černé, jak prostě je... Interiér, motor, nikdo, nikdo nikdy, chápeš? Tak. Co ty, Adame, co ty nám půjdeš? Máme neděli. Honzo. Aha, kavičku si dáváte? Jo. Dobrý. Jsme narobili. A co DJ Bobo? Bobe. Nejde mu to dneska, mám hlad. Máš hlad? Víš? Nejde mi to, no. Papám však, už papám. Nejde mi to, jezdím daleko od zdi. Ty si vždycky najdeš nějakého protivníka a potom jezdíš jak bez mozek. Minule to byl Michaj Rechert, teďka to Michal, je... Michal, teď jsou to Dogs Garage. Ne? Tak ty si mě to tam nechal na holičkách, tak... Leso. Maglo se můžete jezdit, tak... A já jsem nervózní, že s toho nechci jezdit. Akorát já jsem nervózní, když jedem 3. Já tež, a já to nemyslím. Já jsem nervózní, protože jede třeba přede mnou takový Zubko. A... No ale nejhorší je, že jak Zub nemá ty raidy, tak na to myslíš, že ty raidy nemá? A chápeš, to vždycky nevíš, kdy se přetočí a kdy ne. Takže ono už to vypadá, že už se přetáčí a přitom... Jako, já jsem právě, jak si říkal, ten Aleš je ten vyšší? Jo. Ne, Patrik je vyšší. S Alešem, když jsem jezdil, tak jsem si dával bacha z garáž, protože... On se právě tam vzadu jsem tam přetočil. Ale jinak jako brutální progres, jako mega se zlepšili kluci. A oproti tomu, že jsem s náma jezdil minule, tak ve 101 úplně, jako fakt masakr. Oni jezdí někam trénovat tady na letiště, dobře. No jo. Mají kde ještě? A je Žubko tam ladí nějaké šťavy. Ne, jsem se díval. Co tam je za šťavy, Lukáš? To je dobrý sirup, jahodový. Zkoušel jsi turbičko? Moje? Jel jsi tam někdy? No, předtím, jednou, dvakrát. Akorát, to jenom projížděl tam na splatky. Půjčíš mi to? Jo, počím. Já to budu počát i Jirkovi Stachovi. Ale ti to zdá strašně moc, kam, protože tím, jak je to úplně totálně low budget,
tak tam je turbo díra velká jak vesmír. Jako nechceteš? Ne, ne. A chceš to zkusit. Takhle, jo. A dá ti to strašně hodně naučení, protože furt to musíš nafukovat a furt kam. Je to dobré. Je to tak jo, Peťo. Jo, Anži, já ti tak půjď mi 36, ne? Pocit. A i Hanzo by se projel. Tak, já jsem moc nestihl natáčet. Doufám, že někdo natáčel místo mě. Dával jsem to Jiříkovi, Mangovi a tak. Takže doufám, že někdo něco natočil. Každopádně rekapitulace dnešního dne. Je to trošičku volnější s lidma, není to úplně tak přehrocené, ale furt jsou fronty, furt jezdíme úplně bomby a já jsem reálně tenhle víkend spálil, já si myslím, že tak 80 pneumatik doteď, něco takového. A baví mě to, je to super. Trošku jsem rozsekal 46 zadek o tu betonovou zeď, ale ne nějak, ne nějak moc. S kulkama z Dogs Garage jsem upravil trošku dveře, protože kluci se přetočili a už jsem to nedobrzdil, čukl jsem do nich, ale to se stává, to se stává. Jak se teda líbí tobě, Tomši? Je to letos skvělý, vyšlo počasí, akorát jsme všichni hotoví. O, dívej, co tady jede. My se teďka půjdeme do těch hal a je na co se dívat, takže jdem na to. Tak, konečně jsme si našli čas zajít i dovnitř. Kámo, tak tohle vidíš fakt jako jednou za život. A teď tady máme tohohle krasavce. Já jsem ho viděl, když přijížděl. Kámo, to je styl? Jo? To je styl. Jako teda nevím, jak se úplně vyspíš tam kolem toho volantu, ale... A já jsem strašně šťastný, že tohle auto vidím naživo, protože já ho samozřejmě sleduju na internetu a vidět to naživo je pro mě... lepší než porno. Prostě tohle mě baví. Tak, my jsme teďka za Olomouci a dáme si pauzu všichni. My jsme trošku vyřízení, ale tenhle víkend stal za to, bylo to super. Zajezdili jsme, skvělá parta lidí, mega návštěvníků a právě nám otevřeli benzínku, takže si jdem koupit něco dobrého. Co bys dodat, prostě skvělé zakončení letošní sezony, úplně taková ta správná třešnička na dortu. Já jsem strašně rád, že nás bylo tolik a že jsme to všichni takhle užili. Takže díky moc všem, kteří jeli s náma, díky moc všem, kteří pomáhali, díky moc všem i vám, že jste za náma přišli a počilovali jsme, pojezdili jsme, rozbili jsme betonovou zeď a bylo to fajn. Takže mějte se hezky a vidíme se u dalšího týdne. Zatím čus!